balení Paranit Gel na detekci vší a hnid naleznete lahvičku s gelem a aplikátorem. Z lahve odstraňte víčko a nasaďte aplikátor s hřebenem. Pro snadnější aplikaci je vhodné rozdělit vlasy na 4 části. Nejprve ve směru od čela k šíji a poté ještě ve směru od jednoho ucha ke druhému. Ve špičkách jednotlivých zubů hřebenu se nachází otvory, kterými se gel aplikuje do vlasů. Gel se aplikuje do suchých vlasů. U dlouhých vlasů můžete jednotlivé části splést do copu nebo drdůlku. Použijte aplikátor s hřebenem na nanesení gelu do suchých vlasů. Gel se vytlačuje stiskem plastové lahvičky. Ujistěte se, že gel je aplikován na celou pokožku hlavy a pokrývá všechny vlasové kořínky, včetně prvních 2 až 3 cm vlasů. Po nanesení gelu nechte přípravek působit 2 minuty. Následně opláchněte vlasy vodou. Obarvené hnidy jsou nyní dobře viditelné pouhým okem. Pokud nenajdete žádné hnidy, vlasy vysušte. Pokud došlo k mírnému zabarvení pokožky hlavy, umýjte ji mýdlem nebo šampónem. Pokud jste ve vlasech identifikovali hnidy, vlasy vysušte ručníkem a použijte ošetřující výrobek Paranit na odstranění vší a hnid. Po použití odstraňte hřeben s aplikátorem a víčko zašroubujte zpět na láhev. Aplikátor s hřebenem vyčistěte a odstraňte zbytky gelu.